vítám na našem nedělním shromáždění. Je to dnes celé věnováno otázce naděje svým způsobem a tomu, co naději člověku probouzí, což je v první řadě snění. Snění jako cesta naději, snění jako cesta pravdě, to vše je součástí hledání a vytváření naděje. Začneme první písničku na straně 37, která sice má název takový zdánlivě odporující tomu tématu Běžím životem sám, ale naděje ve vás probudí již druhá sloka. Snění, vašich ideálů, vašeho toužení po něčem lepším.
Nakonec, každý den, když se představíte, když se ráno probudíte, vstáte z postele, máte nějaké cíle, což jsou vlastně tím způsobem ideálně sny. Řeknete, teď si musím dát to kafe. Potom musím někam dojít. Chci někam dojít. Během toho dne chci udělat to a to. A příští rok chci udělat to a to. To jsou vlastně také naše sny, ideály. Motivační perspektiva, podle které žijeme svůj život. Kdybychom tohle neměli, jaký by náš život byl? Když člověk je osouzen od lidí svobody, zdá se mu tím víc. Zdá se mu tím víc, že jednou, až opustí brány věznice, zase bude dělat, o čem bude toužit. A nejhorší je, když posledne to podnětí svobody a nemá šanci. Víc tím, že už nikdy se to nezmění. Nebo když člověk je těžce nemocen a ví, že ta cesta končí. Potom se už žije hůře, protože má na své sny. Když tam zase člověk v sobě vykřesává jistřičku naděje. Zkrátka, snění to, co nám dává motivaci do života, je pro nás zásadně důležité. On nám to takové připomíná. On říká, všimněte si jedných energií ve formě přání, toužení a představ ideálu do vědomí i podvědomí. Byl by život bez snů a ideálu skutečně životem nebo jen přežíváním? Možná si vzpomenete na knihu Richarda Bacha. Racek měl velký problém v tom, že měl potřebu letat výš a zkoušet nové krkolomné přelety, obraty. A to hejno Racku mu říkalo, prosím tě, tak víte jako normální Racek. On měl potřebu zkoumat nové věci. Ta kniha Richarda Bacha, která rozhodně stojí za přečtení, svým způsobem ilustruje tu odvěkovou sílu nebo zápas dvou sil. Sílu setrvačnosti a sílu změny. Ta síla je pro nás po celou historii a je bezpochyby v každém z nás. Projevuje se tím, že někdy nechceme, bojíme se, máme obavy něco změnit. A někdy víme, že prostě něco změnit musíme. A někdy nevíme, zda máme nebo nemáme něco změnit. A když se díváme zpět, tak si říkáme, tenkrát to moje rozhodnutí něco změnit bylo špatně nebo dobře. To je právě to, že tyto věci člověk se v životě těžko odhaduje. A je to skutečně zápas, vnitřní zápas s tím, jaký sen je máme mít, jaký sen je dobrý, zdravý, smysluplný, hodný následování a jaký sen nás zavede na cestu. Jaký sen nás dovede někam, kde je slepá ulice. Vzpomínám si na jeden příklad paní, která byla 90 let. A ona se rozhodla, že se naučí hrát na piano a bude skákat padáky. Její přátelé jí to rozmlouvali, říkali jim, prosím tě, ve tvým věku by si už měla mít rozum. A proč se budeš teď učit na piano? Proč budeš skákat s padákem? Možná i vám se to zdá trošku neobvyklé, že paní v 90 letech začne hrát na piano a bude skákat s padákem. Ale přesně tam se střetává ta síla potřeby a změny a něčeho nového a zkusit něco, i kdyby to třeba stálo životní energii a život sám. Otevřenost nebo touha po něčem novém, třeba i za každou cenu. My, když jsme tady zvažovali zakoupení našeho farháru, tak to byla situace podobná. Budeme investovat do něčeho, co tady vlastně máme, třeba že v digitální podobě, a sebereme, doslova uděláme sbírku, sebereme 300 tisíc na nástroj, který je vlastně obdobný, třeba že
podstatě úplně jiný zvukově. Je to potřeba znít něco k lepšímu, anebo je potřeba být opatrný a nedělat takové snadně něco, půjčovat si peníze a kupovat si banány. Nebo když někoho napadne, když se tak uvědomí ve svém snění, když jsem byl mladý, já měl takový sny a mezi těmi sny bylo, že bych chtěl cvičit na Spartak Jáně. A to se mě zrovna stalo. Já měl teda se opačný, já bych tam na Spartak Jáně nemusel cvičit. Ale to už je jiná věc. Jsou třeba lidé, kteří chtěli na Spartak Jáně cvičit a nebylo jim to umožněno z různých důvodů. Někdo třeba nebyl hodný politicky, nebo nebyl zdatný fyzicky, nebo zkrátka byl zrovna nemocný, nebo já nevím, jaký důvod ještě mohl mít. A když tak si takové partě, třeba kamarádky uvidí na postesky, já jsem tenkrát na na Spartakiádě a nešlo to a do dneška mi to brzí. Není to pravda nic zásadního, ale takový ten můj neuskutečný sen z dětství. Když tak ty kamarádky pracovali, no a co vlastně? Tak kdo byste zvičil? Upadal. Řeknou si, ještě trochu pijou, řeknou si, a proč ne? Pustíme se do toho. Pustíme se do toho a zvyčku se pomalá. A proč ne? Proč ne? Proč ne? Já se dozvím o takovém bonusu, o takovém krásně naplněném snu. Řekl si, to proč bychom vlastně nemohli takový sen. Přenést byste vám jenom ústrovat právě tu potřebu měnit věci a splnit si své dávné sny. To je vlastně úžasná inspirace. Tak teď tomu zrovna vyjde. Tady děvčata. Děvčata, já se vyčím zloupata. Musíme plnit své sny. To je ta dnešní skupina. Přenést jenom. Thank you.
radši si koupat. Ale máme bez pochyby jiné podobné vztahy. Máme si taky z nás. A je to pouze otázka nás samých. Kolik z těch snů, kdy a jak, co chceme ještě naplnit, vyplnit, nebo zda už jsou opravdu, už nás nějak trápí, nějak nemotivují, už vlastně nejsou naše sny. Kekulé říká, naučme se snít, pak snad nalezneme pravdu. Varujme se ale uveřejnit sny, dokud jsme je nepřeskoušeli vidělým rozumem. Nespočetné částice duševního života naplňují vesmír. A jen v citlivě laděných mozcích nalézají život půdu k vývoji. Tak se stane myšlenka, o níž nikdo neví, odkud pochází, živoucí skutečností. A mozek ji promění k činu. Kekulé vlastně nás vyzývá k tomu, abychom žili opravdově, plně, autenticky. Abychom si byli vědomi toho, kdo jsme. I se svými pošetlivými nápady a sny. A ten či onen zrealizovali, ten či onen ponechali rozpustit v prachu minulosti. To je odpovědnost na každém z nás, jak se k našim snům stavíme. Nechť ty sny nám nadále dávají sílu a inspiraci. Nech nás ženou upřenu, nech nás posilují. A nech jsme také schopni rozlišovat, když jsou pošetilé a nehodny naplňování. A my právě ze všech sil musíme udělat pro to něco, abychom ty své sny opravdu naplnili. Nech se nám to daří. Tak se snažíme. Thank you.